Ahoj, vítám vás u prvního videa s názvem Blázicky na hru My Talking Tom. Je to vlastně hra, má tam kocku 1,5, má tam akorát tady takovou kočičku, o kterou se prostě staráte, a když máte vyplay zvuk, ono to jako i normálně opakuje, že jo, když něco řeknete, ale musíte mít zaplay zvuk. Jenže když ten zvuk máte vyplay a něco se ho zeptáte, tak on vám buď kývne hlavou ano, nebo vám kývne hlavou ne. No a o tom je vlastně tady to video, se budu ptát na různé věci. Vidíte, nechce, aby jsem se ho ptal na věci. Tome, chceš, aby jsem se tě ptal na divné věci? Říkám. Takže... Tome, smrdíš? Tome, zemřel jsi někdy? A přežil si to? Pozdrav diváky. Ne, pozdrav diváky. Ke smydlím. Ha. Čau. Do komentářů pište nějaké další.